Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž Český lev. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak neandertálci stavili rail. Potřebovali na to nic víc než pár šutrů, jednu ohlou železnou tyč a na tu železnou tyč dali ty šutry na ty rohy, aby se to zahlo. Vypadalo to asi nějak takhle. Tak, teďka vám ukážeme, jak to funguje. Kontrola. Ty pičo, to bylo čistě. Tak, a to je, jak fungovaly starověké raily. Příště uvidíte, jak fungovaly starověké skateparky a starověké pumptracky. Ale pro dnešek už je toho dost, protože chceme spinkat. Vole. A hlavně musím vám říct jedno moudro, s kterým se musíte řídit v životě. Tralalelo, tralala!